Jediná noční show českého éteru na rádiu Kiss. Jak jsem slíbila, tak samozřejmě taky plním. Zdravíme vás z noční show na rádiu Kiss, tentokrát ve složení Radek, Soňa a náš skvělý host Charlotte. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte to říct, kdo to řekne jako nejvíc sexy. Tak jako promiň, to nemám šanci. Ne, dělej, zkus to. Ne, to je jo, jdeme, pojďme. Tak kdo jede? Dobrý večer. Jsi mi normálně připomněla, jak zpíval s Eltonem Johnem, ten Rupaul, ne? Víš, co mi to připomnělo? Večerníčka. Dobrý večer. Ne, to byl Rákosníček, ne? Ne, to byl jak házel, prosím tě, listy. To, a on říkal, a jo, vlastně dobrý večer, říkal dobrý večer. Tenhle večerníček, jo, jako klasické. Sorry, jako. Dobře. No, pojďme se vrátit teda k tobě, Šájo. Školka, jo, školka prostě první lásky. Pamatuješ si školku, chodila jsi ještě třeba do jeslí nebo takhle nějak? Já jsem chodila klasicky do školky. Do školky až, no. Ano. Já jsem teda musela ještě do toho kriminálu dětského do jeslí, to bylo strašný. Já opravdu do dneška, já třeba cítím... Tam byla takový... až do 8. Takový ty glutamáty, nebo jak se to jmenuje, prostě takový ty jídelny závodní, nebo když jsou školní jídelny, tak tam je taková specifická vůně těch koření nebo toho, co oni tam používají, já nevím, co to je. A já, když projdu kolem jídelny, tak já se vybavím, já najednou úplně cítím ten stres, ten strach, který já jsem mývala v té školce, v těch jeslích, jak mě malinká. Ty jsi měla strach. Hrozný. Ano, až teď vlastně vím, že to byl strach, já jsem to předtím nevěděla. Aha. Ale já jsem vždycky, když mě ta máma, víš co, tak když tě dají do jeslí, tak je třeba 2 roky, kdy prostě máš s tou mámou. No, tak to já vůbec. No ale tak já jsem, že jako skoro komunistický dítě, nebo postkomunistický lehce a prostě jako opravdu si pamatuju, že to, já si pamatuju jenom, jak mě posadila, že mi přezuje ty bačkůrky na ten, víš, jak tam byly ty přebalováky a že jsem hrozně řvala a že mě musela držet ta učitelka jinak, že jsem tu mámu nechtěla pustit a jako do dneška z toho mám, když cítím tady tohleto, tak cítím ten strach a ten stres hrozný, co, no strašný prostě. Tak to mě byly 3 a máma šla do IKEA, řekla, tady budeš 3 hodiny, tak jsem tam přišla, řekla jsem čus, jdem si hrát, bomba a jela jsem. Fakt, jo. No. To je krásný. Se líbí to, byly mi 3 a máma šla do IKEA. Ano, že jsi za nás takže já bych řekl. Takže já bych řekl, byli mám mě 3 a šla do té jediný masny, kterou jsme tam měli. Přesně. Ne, já jsem potřeba střídat. Já jsem byla i ve 2 školkách, i ve 2 základkách. Fakt, jo? Asi jsem tam měla jako malý pole působnosti, potřeba jsem to střídat. Ale teda musím říct, že ve 2 školkách jsem byla taky a v té druhé už to konečně začalo být jako dobrý. Dávat smysl. Jo, v té první mě opravdu jako... Neměli rádi, šikanovali mě prostě učitelky, ne děcka, ale učitelky, jakože prostě jsem měla pocit, že nevím, co se tam jako, takhle, já jsem měla 8 let staršího bráchu a ten byl takový raubíř a možná už jako věděli, že jsem jeho segra a tak mi to dávali sežrat prostě jakože za něj, jo, nevím. No, nicméně teda, prosím tě, vzpomínáš třeba na nějakou první lásku, já si pamatuju, že jsem nastoupila do té školky, jo, do té druhé, tak já jsem tam měla Otu, bože, a já ho tak milovala. Jako hele, fakt se mi hrozně líbil. To je vtipně, já si vlastně pamatuju docela dost men vlastně mých prvních fakt, lásek. Fakt, no pojď, jmenuj, třeba nás teď slyší. Počkej, nějaký úplně first, jako úplně nějaký první. Víš, jako, že třeba kdy padla nějaká první pusa, takže, nebo něco takový. Že si přišla stěžovat jeho maminka do školky. Kecáš. Jo, že jo, strašně pusinku. Ne. Jmenovala se Martin Havlíček. Martine, zdravíme. Co by za to dneska dal, vi? A takže to prý mi maminka říkala, že prý si přišla stěžovat, že ho prý nějak moc obtěžu. Pak tam velkou roli podle mě ze školky i podle mě trošku do základky hrál Kuba Karafia, to je další takový můj. Ale Karafia, to je moc hezké. Můj další adept. No, všechno mi to naskakuje. No pak já teda musím říct, že pozor, já jsem ve 2. třídě na základní škole měla třeba 3měsíční vztah. Cože? Přísám. Fakt, počkej, a jak to probíhalo? Normálně jsme spolu jako... chodili, no jsme chodili k nám, k němu, jo, jezdili jako... jsme na výlet, no jak regulární vztah. Počkej, jako přísám. Jak jste jezdili na výlet kam, jako čím? K jeho babičce třeba. A jako autobusem, jo, nebo trolejbusem? Třeba taky. Jo, to, aha. No. A takhle sami úplně už? Ano. Fakt, jo. Zdravím, Lukáška Chvapila. úžasný kluk. Počkej, a co tam probíhalo tam třeba pusa, nebo drželi jste no, za ruce? No, pusinky, jo, jako no, fakt jste si... Ne, všechno to bylo jako samozřejmě čistý, furt čistý, něžný, dětský, ale furt chodili jsme, na škole v přírodě jsme spolu byli, chodili jsme za ruce. Já si pamatuju, že jsem měla v té době nějak opar a říkám, ne, nedávej mi pusu opar, on, to nevadí. Yeah. No hezký to bylo. A drželi jste se třeba už za ruce, jo?
Samozřejmě. Fakt, jo. No jasně, že jo. Ježiši Kriste, fakt. Ale to, vidíš to, jak to je to... To ještě nezažila, je to, no ne, ale je to v generaci. No. A prostě vem si, že opravdu, jako já vůbec, já si pamatuju, že i když jsem byla prostě nevím, v pátý třídě a už jsem jako s tím klukem jako třeba jsme se líbali, tak jsem měla ale jako strach s ním chodit za tu ruku, aby to jako nikdo nevěděl a tak, jakože fakt jako mazec. A byli jsme dospělí, po třech měsících jsme usoudili, že to jako nikam potom nevede. Dál už nevěděl, jo, jsme řekli, tak to ukončíme. Tak to ukončíme. A byli jsme přátelé a do dneška. Jo. Jo. Hele, no a potom, kdy přišla taková ta třeba jako láska, kterou si pamatuješ, že byla nikdy nějaká jako nešťastná, že si třeba milovala nějakého kluka na základce, ale prostě si mu to nikdy jako neřekla, nebo že prostě to nebylo opětovaný, nebo. Ne. Byla tam, vím, že jako na té základce tam proběhla jedna taková láska, která jako vlastně nedopadla a mohla bych jako asi řadit jako jednu mezi takový jako ne nešťast, takový, že to jako nedopadlo, ale do dneška vím, že s tím člověkem vždycky, když si vidíme, máme strašně spolu takovou hezkou energii a on to ví, jmenuje se Adam Klem. Ježiš, Adamko, zdravíme. Takže to byla taková láska z cykláku. No. Jo, jo. No dobře, a potom teda, když jako vezmeme na té základce, proběhlo tam už jako něco, že třeba prostě ses jako fakt jako třeba zamilovala, už jako taková ta první láska. Ne, to ne, to přišlo až potom jakoby díl. Ty jsi nastoupila teda ze základky na tu policejní. A tam něco bylo? Takhle, pojďme, ještě je důležitý říct posluchačům, že já jsem v životě měla pouze dva muže. Kecáš. A to Ježiši, co sem lezeš, prosím mě. No, takže jako by já vlastně jako si říkám, ty vole, co tady vlastně dělám? Ale zase budeš mít trošku jiný vlet, víš no, to. No to je takže, pravda. Takže tam přišla až ta první láska s tím prvním mým partnerem, se kterým jsem byla ty dva roky. A tam to teda přišlo, tam si o to přišla potom, jo? Ano. Jo, takže po dvou letech, co jste spolu chodili, nebo po jaký době vlastně jste přišla o panenství? Jakože po dvou letech a pašla domů. Moc otázek. Já jsem o to přišla, myslím si, že 15, 16. Uh-huh. A potom, co jsme spolu byli, nevím, měsíc, dva. Teba, tak to si zase nedělá úplný caviky teda, tak to je OK. No a počkej, a s tím partnerem si potom byla dva roky? Ano. A co, dobrý? Jak jako co dobrý? Jako v pohodě, jakože... Byla ta obrovská láska? Fakt, jo? Mm-hmm. Počkej, jak mohla něco jako měřit, když byl první? No. Ty vole, nemyslela jsem, že jsi vzala ptákoměrku a začala ho měřit, rozumíš? Já jsem nemyslel, centimetry ty jeli to. Ale já vím, že jsi to samozřejmě nemyslela. No ale tak jako jsem si jako říkala, víš, jako že... Jako, jak já třeba prostě ten první sex... To si poslechnu. Jako, ne, ty už jsi to slyšel 10krát, ale nebyl vůbec jako hezký, u mě nebylo to vůbec lásky, protože u nás jako na základce se potom všechny holky bavily, já jsem nevěděla jako nic. Říkám, hele, prostě můžeš mě odpanit, protože já bych se taky o tom potřeba povídat. Takže bylo... jsi měl ještě takovýhle stres. Hrůza. A ty to máš celý takový stres. No ano, ano. Jo. Bylo to hrůza, děs a takže jsem jako už ho nechtěla nikdy vidět, toho partnera. Jakože nikdy víc už se mě nedotknul. Jo, takže je to hezký, že ty jsi to měla tak jako z lásky. A on dneska, taky... ale dneska, zase na druhou stranu, ať to jako máme dvě mince, nebo dvě strany jedný mince, no. Chodí po Jihlavě, tam chvachná, má tričko se Soňou takhle, to, já byl první, Jsi opravdu. No, Radku, vlastně ty jsi nám nikdy neřekl, kdy jsi o to přišel a jak? Ty jo, tak já jsem úplně proti zákonu. No já mě bylo taky za týden 15. Čověče, to bylo na konci srpna. To by bylo 13, ne vlastně? 2 měsíce před 15. narozeninou. A neříkal jsi náhodou minule 13? Ne, ale vypadal jsem na 13. Já vypadal mladší, no. A počkej, a kolik jí bylo teda? Kolik jí bylo? Ty bylo 15. Oh, ty bylo 15. Takže jsi neměl úplně nějakou starou pušku, jako na který se naučíš nejvíc. Starou pušku? To až později. Jo, jo. Dobře, no každopádně pojďme zpátky k Šáje. Šájo, kdy přišlo první tetování, mě zajímá, protože ty jsi známá hodně. V 18 letech. A co to bylo, pamatuješ si to? Když jsem měla sex než tetování. No, byla to, ano, byla to moje sestra. Na ruce. Kaž? A která to je? To je... Udělaná, je to udělaný jako stará fotografie. Jo, to je takhle úplně jakoby první, jo. To je tvoje první tetování, tohleto. A to je tvoje ségra. Yes. A ty máš starší nebo mladší ségru? Mladší, o 7 let, takhle vypadala v mém prvním rapovém videoklipu. Wow, počkej, tak ty jsi rapovala voní? Ne, ale bylo to, že v tom videoklipu hrála celá moje rodina, vlastně můj první single rapovej se jmenovala Perníková a vlastně hrozně mě bavilo to, jakým způsobem jsem dostávala bídu, že určitě moje rodiče, kdyby to viděli, by se za mě stydělili, přitom všichni tam hrajou v tom klipu, jo, i máma, i táta, i ségra. A vlastně jsem chtěla tou první kérkou jako takovým způsobem jako vyjádřit, že jí mám hrozně ráda, protože
my jsme od sebe měli ten 7letý gap a bylo to docela znát a my jsme spolu ještě neměli vytvořený úplně vztah. Hmm. Takže tohle bylo takový jakoby honor, že jsem jí chtěla říct, že jí mám ráda, že i přesto, že ještě nemáme utvořený ten vztah, takže si jí moc vážím. Noční show na Radio Kiss. Tak přátelé, my se pomalu, ale jistě dostáváme k pubertě z naší zpěvačky Charlotte, která je tu dneska s náma. Krásný dobrý večer, Šájo, ještě jednou. Já jsem jenom chtěla říct teďkon v tuhletu chvíli, že vysíláme konečně už i na Instagramu, protože tam jsem to trošku zapomněla zapnout. Ona Šája tady donesla opět takovou energii, že jsme tady zapovídali všichni do toho a úplně jsme zapomněli na ty věci okolo, jo? Takže teď aktuálně tady Sonia Edde, tak tam najdete živáček. Já vám to takhle natočím. Tady na Šáju už nám tam přibývají lidi. Šájo, vidíš se tam? Tak tam pozdrav, hezky tam zamávej. No a samozřejmě musíme také poděkovat Radku, jestli pak víš komu. Tomu, kdo to celý platí. Přesně, našemu chlebodárci, ne našemu partneru dnešní noční show, tedy sexshop.cz, který pro vás samozřejmě připravil kysáci jako vždy i dnes pořádnou nabídku, a to 15% slevu s kódem KIS15. A přátelé, nezapomeňte, máme 16. listopadu. Hmm. Ježíšek. Ano, přesně. Ježíšek. Ten... Proč by nemohl být vrnící se, že jo? Ano, ano, třeba, že jo. Třeba. Ku příkladu. No. A musím říct, že tady tenhle... Strašně dobrou starý k tomu. Jo, no, to, jo. No, no výborně, ale mám tady tu otázku, neboj se, dostaneme se k tomu. Nicméně teda, přátelé, samozřejmě KISS15 na www.sexshop.cz. Tenhle ten kód platí do neděle, takže do neděle můžete nakoupit s 15% slevou, a to i na věci, které jsou už slevněné. Šájo, my jsme skončili u tvého tetování, prosím tě. První byl... Já měl doplňující. Ano. No pojď dát doplňující. Ano. Ne, tady jenom, aby se to byli to. Protože samozřejmě jako člověk, jak tě zná průřezem let, samozřejmě z fotek, tak si říkám, ty jo, tak dobře, no, ty jo. Ty už to nemá skoro kam dávat. Kolik jich je? Oh shit. Tak máš to sečet. To nevíš, veď. To jakoby... Počkej, tohle otázku jsi nečekal. Já vím hodně věcí. To jsem musel zeptat hromadu už lidí. No právě, proto říkám no. Oh shit, že už jsem zapomněl. To otravuje. Dobře, tak tady, ne, naposledy teďko můžeš. Ne, jako nepočítám to, ale naposledy. Tak kolik jich můžeme jít? 50? Jako, počítali jsme oči a tam jsme se dopočítali třeba kolem 150 očí. Tady si jako představ... Jako, dobře. Děleno dvěma, ne? Tak ještě jedna doplňující, jak to přichází na svět? Přichází to na svět většinou tak, že jak jsem i dospívala, tak samozřejmě mě inspirují, nebo mám ráda, sleduju nějaký filmy, nebo hudebníky, herci. Takže všichni lidi, kde jako cítím nějakou energii, která mě jako motivuje, inspiruje, tak jsem se nechala zvětšnit, anebo potom dejme tomu i z různých komiksů a pohádek charaktery různých postav, se kterými jsem jako souzněla jako z jejich energií, tak říkám, tak jako dám si to všechno na sebe, a vlastně jsem se cítila najednou taková celistvá, že vlastně yeah, that's me. Jo, že prostě jakoby se najednou cítím taková víc jako ucelenější osoba. A je třeba nějaký tetování, který ho lituješ? Ne. Který si tě nelíbí, který tě štve, nebo něco takového? Ani ne, vůbec, ani jedno. Jako vím, že třeba některé tetování můžou mít lepší provedení, že se tetovali za fakt jakoby punkových podmínek, ale v podstatě já si myslím, že já na tom to mám založený, že to jsou prostě jaký treškérky a že mám i naopak hrozně ráda ty, které vznikly třeba na nějaký párty nebo někde. Hmm. Bylo to někde tak, že se třeba ožrala a na druhý den si zjistila? To ne, to nikdy. Já zaprvé jako... Vlastně moc nepiju a obecně jsem takový podle mě člověk, který má hrozně jako kontrolu sama nad sebou, takže bych to nikdy nenechala takhle jakoby dojít, a hlavně ještě u té kérky si myslím, že jako přesně vím, jako vždycky do čeho jdu. Jo, tak mně se třeba stal opak. OK. Já jsem s Míšou Kavalčíkem moderovala jednu akci, kde teda mi nalíval furt neustále nějaké velké lampy, nechápu proč, nějakého vína či proseka nebo co to bylo. A druhý den ráno jsem se zbudila a poškrábala jsem se takhle na kotníku, říkám, tyjo, co mě to tam jako svědí, víš, a najednou, tyjo, říkám, ježiši, au, to bolí, a teď se podívám. A tam byl Kavalčík. Já to mám. Ne, prosím vás, pěkně, nemám vytetovanýho Kavalčíka na noze, ale opravdu jsem tam nějaké tetování měla, tak jako není to tak hrozný, je to jako, je to znamení býka moje. Můj Lukášek má svého tatéra na prdeli, no. Jo, fakt, jo, taky jsi takhle užral někde a... Ne. To si to udělali na schvále, jo, opravdu si ho tam chtěl jako nechat. Jako učky jeho tvář jako tam má. Jo, když jo. On byl malej a má na hlavě tu, jak se tomu říká, speciální papoušek malej, zpěvnej. Jo, jako čupřinu nějakou. Jako, no, on to má speciální název, takový ty malý... Andulka? Jo, Andulka. Andulka. It's fucking Andulka. Yeah. OK,
Dobře, dobře, takže pojďme dál, jo, prosím tě. Takže teď už víme teda, kdy jsi měla první sex, bylo ti 16 zhruba, cca plus minus, první tetování přišlo v 18. No a ty jsi byla teda s tím partnerem 2 roky a mezi tím jsi začala jako zpívat, nebo kdy vlastně začala jako taková, to už jsi začala, to už jsi dávno zpívala. A kde jste se potkali s tím prvním partnerem? V klubu. V klubu, kde jsi zrovna jakoby vystupovala. Jo. A co i s Lukášem. Takže moje práce prostě jakoby... Ti přinesla partnery. Přinesla partnery do života. No. A teďko mi řekni, jak to vlastně jako probíhlo. Ty jsi zbalila jeho nebo on tebe? Ty jo, tak to si myslím, že bylo takový, že já jsem ho konkrétně ten daný večer, kdy on mě poznal, jako dokonce velmi iritovala a on tam jakoby nechtěl se mnou podle mě mít nic společného ani. A pak mě omylem nějak trefil skleničkou do hlavy a musel... Ale jako fakt jako náhodou, že jsem nějak vstává vlastně loktem něco a vlastně jako tak omluvně mi šel jako nabídnout drink a vlastně zjistil po 4 hodinách, že se mnou hezky povídá. Aha, aha. Takže takhle to vzniklo. Jo, a takže povídal, takže, jo. Takže od zítřka v klubech to tady se bude roztáčet úplně jinak. Frézy poházet po frérka a skleničkama. No já jsem právě, vy jste mi totiž hrozně sebrali nit, tak vy jste udělali takový hezký úvod ještě do těch jako sex shopů. Tak já bych chtěla jenom doporučit, jestli tady mám nějaké jako muže, co s nás sledují, aby se nebáli koupit třeba nějaké pomůcky nejen svým, jako když nemají partnerku a jsou single, tak to zkusit třeba dát nějaký svojí kámošce. Jo. Protože takhle to vzniklo s mým lokem. Malo. Počkej, pojďte to nám pojďte. My jsme byli 2 roky nejlepší kámoši a on mi jednou na Vánoce dal vibrátor a říkám, tak to je jasný, tak to jsme museli spolu. Jo, fakt jo. Ne, to jenom je taková jako vtipná vsuvka, ale jakože se tohleto vlastně stalo, tak si říkám, že je to docela takový, že můžu tady těm lidem říct, helejte se, nebojte se toho, jo, může to třeba... jít i přes tohle. Ano, ano. Káru listovat teda, komu letos koupím vibrátor. No počkej, Šajo, ty jsi od našeho partnera tady dneska dostala taky dáreček. Rádio, můžu tě poprosit, podáš mi ho tam? A je tam na stolečku. A my ho tady teďkon se Šajou společně rozbalíme. Rozbalíte a zatím ještě přijdu, prosím tě. My tady budeme dělat úplně tě, takovýhle unboxing. Unboxing, ano. Zdeněk potřebuje ještě jednou Instagram, kde je živý vysílání. Ano, takže Sonia Edde. Tak je to měkké i po Edde. Tam najdete teďkon aktuálně Šaju a taky Ráďu, protože to je namířený na ně. No a my už tady máme takovou speciální věcičku, jmenuje se to Boom Twin Head. Jo, no proč se to asi jmenuje Boom Twin Head? To zní jako nějaká herčička. A tady to je pro tebe, od našeho partnera. Ano, děkuji. Když už jsme teda u těch pomůcek, co ty používáš jako pomůcky? Asi jo, teda, když ti takhle Lukáš jako prvního koupil, co? Nebo když jsi jako dostala svůj první vibrátor, pamatuješ na to? No podle mě můj první vibrátor. Tyjo. Tak to bych kecala. Já si to pamatuju teda naprosto přesně, mě bylo nějakých 19 let. Až tehdy jsem dostala první vibrátor. Jsi dostala, jo? Jo. Mm-hmm. Ano, byl fialový, mám ho do dneška. Nepoužívám ho, ale mám ho jako pro radost, že prostě byl první. No tak podle mě normálně snad, a to byla, tak v tom případě to máme možná na stejno. Že já ho taky dostala v těch 19 a od toho Luky a podle mě jsem do té doby ani snad žádný pomůcky nepoužívala. Fakt? Hmm. Ale od té doby, veď, drandíš kačenu jako blázen. No ne, ale tak jako prostě lidi se některý toho hrozně boje. Ano, některý jo, právě proto se ptám, jako Šáje, jestli používá nějaký takovýhle věci nebo jakou má doma sbírku. No pojďme se podívat na to, co jsi dostala, tohle ještě doma určitě nemáš, ne? To opravdu nemám. Nemáš? Klidně to rozbal, nebo můžeš se na to, nemusíš to ani rozbalovat, ono to je tam nakreslený, že jo? Víš, jak se to používá? Umíš si to představit zhruba? Já si myslím, že jako vlastně k těmhle věcem ani podle mě není moc jako potřeba návod, že podle mě jako... No tak k tomuhle zrovna, jako myslím si, že já už jsem viděla takových pomůcek v životě, že já jsem opravdu ráda za ty návody, že tam jsou, že některé věci, jako nevím, jestli jsou na hlavu, nebo na zadek, nebo na prso. Já teda právě, že jsem měla takovou... Víš, jako, že ty si to prostě můžeš vzít a přece si to můžeš pár udělat i škrabalo na zároveň, to bude jedno, víš, takže... To je pravda, to je pravda, ale když vlastně víš, na co to je, může ti to přinést třeba větší uspokojení. Tak jsem jenom chtěla říct, že tamhle je vlastně jakoby vibrační hlavice, jo? Jenom aby si to uměli vlastně představit i ti naši posluchači. Tak to vypadá jako, můžete se teď podívat na Instagram, Šájo to tam ukazuje, tak to vypadá jako takový jako banán, jo? A jeden konec je právě na zasouvání, jo? A druhý je vibrační na stimulaci, přesně tak. A musím říct, že tady to je docela peklo, ta hlavice. Já miluji jako womanizéry, protože womanizéry jsou jako fajn, to jsou moje nejoblíbenější hračky, ale tohle je docela peklo, ta hlavice, nevím, jak tato... Teď už to ovládá, ale je to 2 roky, co jí to vymlátilo můstek, ale jako...
A musím říct, že když mi sex shop posílal právě dárek pro tebe, tak říkal, hele, je to drsná holka, protože ty působíš drsně, že jo? Ne, já jsem úplně ňuninka. No ano, seš jako ve finále, ano, ale prostě ten tvůj jako... ten tvůj feel, se kterým jako přijdeš vždycky, rozumíš to, je to hrdek baba jako. Takže ti poslali tohle, že to je prostě jako dost jako vrnící a je to dost silný, takže doufám, že se ti to bude líbit. Co tam máš doma ještě za pomůcky? No, nemám. No, nějaký pouta jenom, třeba? Já to mám spíš tak vlastně nostalgický všechno, tak co jsem tak dostala od někoho. Ale nějak jako, že bys to používala nebo něco ne. No to mi prosím tě řekni, nebo víš co, ne, to mi řekneš za chviličku, jo. Dobře. My si teď tady pustíme jednu tvoji písničku. Musím říct, že tady ta, my pustíme dvě. Jo, ale okay, tu druhou okay. V další hodině. A tato, to je strašně oblíbená písnička, prosím tě, na našich Kiss Party Live. A docela často, v podstatě každou Kiss Party Live, když jako jedeme, tak ji tam hrajeme. Tak jedete do rána. Tak jedeme do rána, přesně tak. Mě to jasný. A myslím, že to byl dokonce i song, se kterým ty si začala zpívat, ale k tomu se ještě vrátíme. Tak jo, zůstaňte s námi. Noční show na Radio Kiss. Tak přátelé, akorát teď, já si tady zapla všechny možný mikrofony, jenom ne ten svůj, jako akorát teď právě do studia dorazil taky manžel naší Šarlotky, protože to už je prostě vdaná paní, to, jak se vlastně směřuje s tím titulem, jako že jsi vdaná paní, ty jsi paní, chápeš? Paní Šarlota. Ano. Paní Šarloto. Jo, ale... Co, mě by to teda sralo trošku, jako musím říct. Mně to přijde cute. Jo, paní, když tě říká, máš ráda, když tě říkají paní? No ne, že mám ráda, nebo ale nevadí mi to. Nebo paní Black, nebo jak tě vlastně říká? Nevadí mi to, nevadí mi jako jakýkoliv oslovení, který jako slušný, tak mi přijde, že není to, že by mě to něčím jako uráželo. Jasně. No, prosím tě, vy vůbec jako s Lukasem, jak dlouho jste spolu vůbec? Tyjo, takže my se známe přes 10 a podle mě jsme spolu 8-9. Ty kráso. A vy patříte v podstatě stejně minulou noční show jsme tady měli Simonu s Karlem. Mm-hmm. Tak stejně jako Simona s Karlem patříte k jedním, řekla bych, těm nejstabilnějším párům vůbec tady českého show businessu. My si to podle mě neuvědomujeme, ale strašně častokrát jsme to teď slyšeli v našem okolí vlastně. No, jako opravdu, a myslím si, že vás i tak jako lidi vnímají. Což je vždycky si myslím tady v tomhletom světě show businessu a no, není to tam vždycky tak jako všechno hezký a čistý. Rozumím. Je takový jako malý zázrak, řekla bych. Jo, a teď mě by zajímalo, jak vlastně to jako vnímáš ty, nebo takhle, vy se třeba neuvědomujete, že jo, že prostě ten čas letí a tak dále. Co se změnilo tou svatbou třeba pro tebe? Podle mě u nás vůbec nic konkrétně. Podle mě u nás naopak se po svatbě měli strašně moc pracovních povinností a jako paradoxně podle mě spíš než nás to zblížilo, tak v tu chvíli jsme se trošku jako oddálili, protože já jsem dostala roli vlastně v divadle, Luky pracoval na gala večerech pro Fightera a to, takže mně přijde, že naopak tam vznikl spíš jako gap, na kterém teď trošku jako makáme, že jsme se každý věnoval hodně té práci a je potřeba, jsme takový oba dva hodně velký workoholici a není u nás ani jeden, který by třísko do stolu, i když na spoustu lidí působí. Vím, že já jsem ta dominantní, já mluvím blablabla, tak to mě to taky trošku někdy vadí tady ta role, kdy jakoby vlastně všichni jakoby, jo, ty jsi ta dominantní a že ne, prostě takhle jako prostě ty energie jsou takhle v pořádku, nám to takhle krásně jako funguje. A v sexu jsi dominantní nebo ne? Ty jo. To mi přijde, že my máme docela dost napodobno, jakože u nás není podle mě jeden nějaký jako hodně víc než mý. A že tak občas jako střídáte, že? Občas jsi jako slubina, občas jsi domina, jo? Určitě. Hele, a prosím tě, jak teda, co by si poradila třeba na takovýhle dlouhý vztah vlastně? Jaký je vůbec sex jako po 8 letech? Já jsem si vždycky říkala, že to musí být strašná nuda. Hele, podle mě základ jako všeho je, že náš vztah není postavený na sexu a proto si myslím, že my fungujeme tak hezky, protože vlastně my jsme opravdu byli 2 roky jako největší jako přátelé a podle mě tam se to pouto u nás dvou tak prohloubilo, že vlastně potom už k tomu tohleto přišlo jako nějaký bonus navíc, ale nikdy to nebyl základní stavební kámen našeho vztahu, takže tím pádem ani na tom, i když to třeba teď samozřejmě není třeba tak, jako to bylo na začátku třeba, tak a to je u všech vztahů, na všech těchto věcech se to musí pracovat a je to nikdy nahoře, nikdy dole, tak si myslím, že to furt není takovej fuck up, jako jiný věci, které jsou pro nás v tom žebříčku hodnot prostě důležitější. Takže to nebylo takový, jako že prostě ty by si z něj vytekla už kdykoliv to prostě viděla předtím nebo něco takovýhleho, jako jo, že... No ne, tak někdy to tak bývá, že prostě tam... Ráda, že tady teď ta láska moje... Jo. Ano, před chvílí zrovna přišel, tak hned jsme to museli rozjet. Ale on už slyšel 1000 rozhovorů a 1000krát jsem to tam říkala, že vlastně on je taková moje láska. Já jsem se prostě do něj zamilovala do toho, jak on do mě... Do té osobnosti.
No i to, jako jak on mě vnímal a miloval jako ženu. Mm-hmm. Že jako mi nikdy, ještě nikdy, že jako žádný chlap nedal to, že by mě miloval takovou, jaká jsem. Mm-hmm. Že jeho, jako moje energie, tak to prostě, jakoby, jak se oblíkám, jak prostě vnímám svět a to. Mm-hmm. Takže by mě za to jako vlastně takhle jako adoroval a dal mi to volný pole působnosti, mm-hmm, a v ničem mě vlastně neomezoval a prostě miloval takovou, jaká jsem. Tak to mi přijde, že to byl strašně jako obrovský hnací motor do toho, že i on se potom pro mě stal jako krásným, hezkým chlapem a teď teda opravdu... Tak on je krásný chlap. No pozor, sexy, pozor, jakoby dřív to bylo horší, teď je fakt pěkný. Udělala jsi ho prostě k obrazu svému, jako. Ne, teď to nechci říct, jako, ale fakt teď, když to poslouchají určitě mý kámoši, už se tomu strašně smějou, protože Luky byl vždycky jako věchejtek a měl, aha, takovou patku a nosil tílka a bylo to takový, že podle mě i se mnou začal být... Tak první change teda, když jsme u toho, první change nastal v čem? Začali jsme se spolu kérovat. Začal až se mnou, jo, vlastně, až fakt, jsem, my jsme spolu o 10 let, taky spoustu lidí neví, mm-hmm, si nemyslí, že spolu jsme o 10. A vlastně až se mnou, když jsme začali být, tak začal víc jakoby tetovat. Mm-hmm. No pak šli dílka do kelu, jo? pak šli dílka. Hele, furt nenosil podle mě kostkovaný košile s krátkým rukávem. Ne, to ne, to asi ne. Ale přijde mi, že jako tou mojí jako... Počkej, to někdo nosí, jo. No, bohužel. Fakt. To mojí vášní jako do té módy, si myslím, že i jeho jsem tak jako hypla k tomu, aby nosil i víc jako extravagantní módu, jako on jako chlap. Mm. Dobře, a seš třeba jako ochotná, protože třeba spolu budete ještě dalších 20, 30, 40, 50, možná 80 let. A teďko jako si vím, že prostě ten sex bude furt jako stejný. Jsi třeba ochotná jako to nějakým způsobem okořenit, nebo přemýšleli jste, bavili jste se někdy, přišlo na to vůbec jako téma? Já si myslím, že pro nás je spíš teď téma si vůbec na to najít čas a pak to budeme teprve kořenit. Jo, takhle, takže vy, protože vlastně na to nemáte čas, tak toho nemáte moc, tak se vám to neobehra jen tak. Právě, no, tak to je recept. A to je ten recept. To je ten recept, aha, takhle. Slyšíte, přátelé, takže ne, prosím, na tom vysvět jako králíci. Máš se zapojit. Víc. Kdo to je? Tady to píšou. Já se zapojím, ale to je čas, holky se baví. Ano, tak Radek ten jenom drandí krocena furt, že jo, ten prostě žádnou holku nemá. Ty jsi ale není nikdy fakt zlá. Ne, počkej. Tak šájo, ty vole, ne, si to tady slyšela. Já to taky musím říct, že to často říká moje máma právě. Šájo, ty jsi na něj tak zlá. Takže já to teď to musím přehodit na někoho jiného. Tak to děkuju teda. Neboj se, já to za chvilku vrátím takovým stylem. Právě, teď on mi furt říká, jak jsem stará a tak. Hele, vy jste teda vlastně první krizi, nebo ne krizi, ale prostě jako vlastně nějaký vodálení měli až po té svatbě teda. Je to tak. Paradoxně jako. Je to tak, no. A jezdíte třeba nějak, jako, teď jste si teda řekli, hele, ne, musíme na tom trošku jako zapracovat, takhle to dál nejde, jo, nebo co? Nebo vy jste se stěhovali, nebo spolu bydlíte už asi dlouho, ne? Nebo my spolu bydlíme úplně od začátku. Teď vlastně my se v prvních 5 let bydleli jako v bytě, který měl jednu místnost, takže to už byl jako zatěžkávací proces, už jsme tam byli i v koroně, takže my jsme věděli, že tady je to jako jasný. Že tam to je v pohodě. Tam už to asi jako... A Lukas, to ti dost jako pomáhá s muzikou, je to tak? Určitě je to hlavní člověk, který jako přes kterýho jde veškerá další moje jako věc a produkce a všechny věci. Jako. Takže i vlastně v té práci, vy jste v podstatě spolu byli 24/7, ne? Když to tak jako vezmeš. Je to tak. Tak to je teda ale jako hodně zatěžká. A dokáže ti říct, byť tamhle sedí, ale dobře, a dokáže ti říct, hele ne, ty, tohle jako je jako blbost, nebo všechno, co děláš, je dobrý? Jo, podle mě u nás se to asi ani nehodnotilo na této bázi, protože já jsem nikdy hudbu nedělala, tak jo, tak teď musím jít udělat hit. Myslím si, že on to tak bral, že já jsem umělkyně a že to, co jako vytvářím, tak je nějaký můj jako moje zpověď, moje výpověď a on jakoby vydá to, co já chci vydávat a nepohlíží na to jako, tak teď bys měla víc z toho udělat. Nic nebude, prostě to je blbý nebo něco, jo, prostě pojďme jinak. Myslím si, že už v tomhle tom jsem vždycky měla právě ten support. Prostě. Ano, tak to je dobrý, krásný. To je krásný. No, my se tě samozřejmě zeptáme na to, jak to vlastně celý s Lukasem začalo. Jediný, co víme, takže jste se potkali v klubu, ale potřebujeme vědět, kdo koho zbalil, jak to bylo, jo, jak potom takový to voťukávání a tak dále, tak dále. Takže půl roku nosil Robertka, pak jí ho dal. Přesně tak. Jo, takže prosím vás pěkně, leďte ke, sladíte noční show na Kissu a za maličkou chvíli jsme zpět. Noční show na Radio Kiss. Ladíte noční show na Kissu, tentokrát ve složení Radek, Sonia a také Charlotka naše. Ano, opět, hostkyně. Dobrý večer. To je výborný, takže ona to tady jako prostě jako rozjede. Ano. A ty to zabiješ huhulákem, jo. Utrhnu si rodidla.
utrhnu ti kracan Radku. Pohudrujem. Přátelé, máme tady taky soutěž. Takhle daleko ještě nejsem. Máme tady soutěž se sexshop.cz s naším partnerem, prosím vás pěkně, pokud byste chtěli, můžete nám v tuto chvíli zavolat na telefon číslo 210 323 323 a pokusit se vyhrát voucher v hodnotě 1000 korun na cokoliv, co budete z www.sexshop.cz chtít, prosím vás pěkně. Takže můžete volat 210 323 323. No a mezi tím, co vy budete volat, tak samozřejmě my jdeme vyspovídat Charlotku, která právě teď v tuhle tu chvíli ukazuje svůj dárek, který dostala vibrační svému manželovi, co bude samozřejmě používat už za maličkou chviličku, jak skončí noční show a půjdou domů a pořádně si to užijou. My jsme totiž si tady dali. Ano, my jsme si totiž tady dali jako za cíl vlastně Charlotku a Lukase zblížit zase zpátky po té svatbě, jak měli hodně pracovních povinností a tak se to trošku jako museli jít od sebe, jako ne od sebe jít, ale prostě separace. Ano. Ale prostě měli každý hodně práce, takže budeme teďkon zbližovat, jo. No a počkej, ale Šajo, tak než to začneš povídat, že si budeme jako vlastně tak jak úplně za starých let retrospektivně vzpomínat a oživovat si to. Přesně tak. No a mě už tady teda zvoní telefon, tak ho první mě vezmeme a odbavíme soutěž. Halo? Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mládež do 18 let. Noční show na Radio Kiss. No a my samozřejmě pokračujeme, hodinku máme za sebou, uteklo to jako voda, viď, že jo, řekni to, no řekni jak to. Jak voda utekla, no, to. No, jako voda. Říkám to. Ano, řekni to. No a my jsme skončili teda u vás s Lukasem, jak jste se potkali, kdo koho zbalil a vůbec jako, jaký, vy jste byli 2 roky vlastně přátelé, že jo? Ano, je to tak. No dobře, a jak to teda potom jako vzniklo, že najednou? Počkej, jako, to říkala. Jste si spolu jako vyspali jako z ničeho nic, nebo co? No ten vibrátor, dobře, ale tak jako, že dostala vibrátor, ale tak to asi ne, nejdřív nebylo... dostala skleničkou. Ne, to nebyl, to byl ten první, prosím. To je jedno, mně se to strašně líbí. Ty to máš úplně bordel. Ano. Se líbí prostě po někom hodit skleničku a pak s ním chodit, ty. Jo, tak jasně, hele, už vím, jak ti to mám říct jednou, rozumíš, nejdřív ti rozmlátím hlavu sklenici a pak řeknu, že tě milu. Dobře, takže jak to teda bylo? Tak my jsme hráli, v Kolíně jsme hráli. A co tam dělal Lukasu? Ten se na to je přišel. Lukas tam šel chlastat. Jo, tak svojí holkou. Jo, kecáš. Teda Lukáši. Počkej, jako vážně, jo. No. No a počkej, a to už ti jako tam, no vlastně nebalo, ne, to byli ty přátelé, ne, 2 roky. Ne, vůbec, no. Jako on tam byl a co opil, říkala? Pro mě to bylo úplně... Jo, fuj, jako, no dobře, a takže tam jste si jako vyměnili čísla, nebo jsem, jak ne, to byla úplná náhoda, já jsem měla, já se přesně pamatuju, to jsem měla, já jsem na sobě měla dres Charlotte Hornets se snapbackem, klasicky. Charlotte Hornets? Klasicky. Ne. Charlotte Hornets. Hornets. To je Hornets, klub, to je tým. No pojď někde jindy. No takže klasicky. Charlotte Hornets, no tak to nechápeš. Já jsem říkala, jestli už tehdy měla třeba svoji značku. Ježišmarja. Pohoda, dobrý, jedeme dál. Takže jsme tam měli zpívánky. No a vlastně Luky v tu dobu už aktivně byl DJ v rapový jako skupině M.A.T. Takže vlastně mě jenom seznámil klučina, se kterým jsem v tu dobu dělala hudbu, tak jsme se tam jenom mítli, jakože jsme si podali ruce, blablabla. No a úplně náhodou další týden nám vypadl DJ na naši show. Takže vlastně... Nic není náhoda. Takže vlastně tak Luky jela s náma, nám udělal DJ a my jsme... To už asi jel bez holky, ne? Ne, spolu byli je furt. Jo. A vlastně, když jsme jeli na zpátek, tak jsme už 2-3 hodiny spolu se bavili o strašidelných domech a historkách a už jsme se jako zakecali a od té doby prostě jsme spolu začali fungovat, že nám prostě spolu bylo dobře, no, byli jsme prostě nejlepší. A co na to říkala jako... ta holka jeho třeba, že takhle má novou kámošku, Šáju? No, tak jako asi to stejně jako všechny holky mých kámošů. Nebo takhle jako obecně, jako všechny holky, co jako, ale oni když mě poznají, tak vidí, že tam není jakoby... Že se vůbec nemusí bát, že přijdou vlastně o kluka až za 2 roky, že mají vlastně nějakou ne, jako... Není to tak, vlastně partnerka opustila jako Lukyho, takže to nebylo tak, že by on přešel jakoby nikem. Dobře, no a tak po jaký době, co jste se spolu takhle vídali, ho vlastně ta partnerka opustila? Tyjo, to já nevím, Luky, po roce? Ne, Luky kroutí hlavou, že ne, že to bylo dřív asi. Dřív. Mm. Tak 5 roku, Luky. Hned, jak viděla Šáju. My máme všichni sluchátka, tak mu tady moc nerozumíme, ale myslím, že to ne, bylo... Je pravda, že vlastně po tom, co jsme se seznámili, tak pak vlastně nějakým způsobem po
docela krátký době vlastně, už oni přestali spolu být. Ale, což chápu, jako, ale jako na druhou stranu. Fakt, prostě jsem v tu chvíli, fakt v tu chvíli jsem v tom fakt nehrála roli, ale Lukáš to řekni. Ano, Lukáš kýve hlavou, je to pravda. Nicméně teda, jako chápu tu holku zase, že jo? Když jako prostě přijde Charlotte, tak radši všichni mizej. Nebudou, jako nepůjdou do sporu. No dobře, a takže potom po těch dvou letech, teda ty jsi dostala vibrátor k Vánocům od Lukyho, jo? A tím to celý začalo? Chápeš to, že se jí to líbí, ona se tam zasekla. No ano, já prostě potřebuji vědět, jak to jako bylo potom. A ty jsi říkala, je, a můžeme to vyzkoušet spolu, a od té doby prostě jako zazvonil zvonec a chodili jste spolu a vzali jste se a tak. Ne, já jsem prostě jeden den ráno k němu přišla, řekla jsem sudy, kalhoty, kovboje. Přesně. A volala jsem ho. Jo, takhle. Ne, ale holky, takhle byste to měli dělat. Já ho nechápu, prostě, proč s tím děláte takový caviky. Já jsem myslela, že řekli jednou. Pojďme si říct, holky, že se ráno zítra probudíme a budeme to od zítřka takhle dělat. A budeme mít vibrátor v prdeli. Já jsem myslela, že řekne, já jsem prostě přišla domů jednou a řekla jsem mu tak, Luky, stáhni si ty kalhoty a teď jdeme vyzkoušet to. Pesoně, ano. To kolíka, no ne, takhle bych to samozřejmě udělala já, že jo, kdybych ho dostala. Jo, ona je uchylná, na pánský zadky. No, a mě na ten tvůj, že jo. Co se mi asi tak mohlo stát, bolí mě. Víš? Super show, ale ta paní, co tam máte, je nějaká divná, to jsem. Jako, a já se tě nedivím, mně přijde jakoby 90% lidí na planete divných, takže se nedivím, že já jsem pro tebe divná. Myslím mě. To spíš. Každopádně, pojďme se trošičku jako dostat k tvé hudební kariéře. Ano. Ano. Jak sex vlastně ovlivnil tvoji hudební kariéru? Jak sex ovlivnil moji hudební kariéru? To je, veď. To jsi nečekala takovouhle otázku. Otázka si, za tisíc. Myslím si, že z mýho hlediska nijak a myslím si, že jako z hlediska širší veřejnosti to bylo hodně řešený v tom ohledu, že jsem se nebála být v klipech jako Gospelnaha a tak a přitom jako, to ale mě to nebylo jako něco jakože nadstandardního. Jakože něco extra. Jakože pro mě to bylo jako úplně normální, normálka. Prostě, normálka. Hmm. No dobře, ale já jsem teda studovala nějaký tvoje klipy a musím říct, že někde jsi hodně jako vyzývavá. Dokonce ty jsi vlastně dostala nějakou roli i ve filmu, tam se dělala nějakou go-go tanečnici. Štětečku. No ne. Byla jsem tam go-goučko, no. Jo? A vůbec, go-goučko, jak jako by vnímáš tady třeba tyhle ty scény, protože i vlastně v muzikálu, který hraješ, ano. Tak tam taky vlastně přichází nějaký... Je tam nějaký, podobná role, no jasně. Tak jak jako by to třeba jako vnímáš, jak to vnímá třeba Lukas, jako bere to jako práci? Já si myslím, jako že to je vlastně hrozně pro mě fajn, protože já v tuhle chvíli vlastně dostávám roli, která, jakože to nejsem já, a v tu chvíli tam mám co hrát vlastně, že to je jako vlastně super, že to není jakoby, myslím si, že v každý té roli je něco, že se typově na to hodím, že tam mám nějakou energii, proč si mě na tu roli jakoby vybrali, ale jinak vlastně si nemyslím, že úplně ty role, které jsem dostala, by byly úplně nějak hluboce hodně se mnou jako podobný. Spojený. A spojený, že určitě tam vycházím ze svýho jako charakteru. Zároveň se to propoje v určitých oblastech, ale zároveň tam určitě jako vycházím z jakého charakteru jako ty lehký holky nebo vlastně toho, co to tam jako reprezentuje. A stydíš se třeba, když přijdou takovýhle jakoby scény, nebo když nebo jsi v tom jakoby nervózní? Že jsem velmi profesionální a že se vždycky v tu chvíli jako umím úplně přeorientovat na tu práci jako takovou a že tohleto hledisko v tom v tu chvíli neřeším. Fakt jo. Mm-hmm. To jo, tak to já teda musím říct, že jsem se musela, jsme vlastně točili WTF, tak jsem se musela tam v jednom tom slíknout jako do spodního prádla a bylo mi to strašně, strašně nepříjemné. A samozřejmě přišel celý ten štáb, do té doby tam byli dva lidi a jak jsem se slíkla, tak přišel celý ten štáb se podívat. Když jsi nafotila pro Playboy? Ale protože tam jsi ty a fotograf. A vidí tě prostě jako celá republika, kdy chce. Ale no to nevidí. A teď jako tam vidí jako pár tě lidí. Ne, to je rozdíl. Protože tam jsi, tak kdo se na mě kouká potom někde v časopise, tak to je jako druhá věc, že? To já už nevidím. Ale když tam seš a najednou přijde jako 20 očí se jako na tebe koukat a teď ty ještě se připadáš tlustej a oteklej, protože máš zrovna první den cyklu, tak seš fakt na straně, že se zrovna všichni jdou podívat, přitom tam má být minimalistický štáb, že jo? A to je těch 20 lidí. Ne, to je vždycky jenom... To mluvíš teď o focení Playboye? Kameraman a režisér. Ne, ne, to je točili tady. No. Okay, natáčení, okay. Já jsem byla nahá před 200 lidma při shotu na... kdy to bylo Dvůr Králové, jsme fotili šampon pro Voktečka Karel a já tam chodím po tom novém poli a mám přes pipinu jenom tu pistole a neměla jsem nic. Fakt jo? A dala jsi to úplně v pohodě jako? Hele, já prostě mně přijde, že v těchto chvílích já vlastně jakoby úplně se vlastně odosobním od
toho, jakoby jsem nahá, nebo je to jako, já to beru prostě tak a jdu dělat job a prostě jdu točit film a tohle to je jako scéna a jde se to dělat a prostě já jsem profík prostě a jdu to udělat. To si zaslouží potlesk prostě tady tohleto jako. Já třeba se prostě stydím, jo? To já přemýšlím, kdybych to točil já. No tak si samozřejmě. Tak tam nebylo ani, tam nemusí být ani ta pistole. Ty první, ano. Tam prv... nebylo ani to jako prostě k ničemu, jako ty jo. Ty první, co bys si udělal samozřejmě, bys si schytl půlky, otočil bys ses a ukázal bys všem, co? Čokovoko! Prostě, to je náš. Jí to hrozně prostě, ano, ne, ona to chce hrozně vidět. Ne, to je prostě Radek, já ho znám, jakože hele, tady jsme to celý přeplo, takhle dobrý, už jsme tam, kde jsme. No, každopádně, my tady máme, prosím vás, pěkně pro vás slevu od našeho partnera, a to je? Sexshop.cz, kde samozřejmě najdete hromadu věcí a buď na nějakou volnou chvíli, nebo třeba k Vánocům, jo, anebo taky za 3 měsíce je Valentín skoro, že jo? Na Valentýna mě Lukášek požádal o ruku. Takhle romanticky. A kde to bylo? Kde to bylo? Tak, co prosím? Kde to bylo? V Ložnici. I v Ložnici, jo. Žádná Eiffelovka nebo tak něco. Vůbec. To je blá. A co jsi řekla? No, co jsi asi mohla říct? Ne. Ne. No, dobře, tak my se... Můžu ještě to dopovědět? No. Jo, musíte tam zadat KIS 15 a je to do neděle. Ty jsi ale ukecanej. Mm. Tak přátelé, teď už to víte. No a za maličkou chviličku si poslechneme další píseň Shy. A tentokrát nám ji doporučí ona, protože měla pocit, že se do téhletý show hodí. Jo, tak rozhodně, prosím vás, pěkně poslouchejte. Za chvíli jsme zpět. Ladíte noční show na KISu? Pokračujeme dál, přátelé. Skončili jsme tady u muziky, samozřejmě, jak jinak, jsme taky na rádiu a je potřeba o muzice se trošku pobavit. No a protože Šája je zpěvačka, reperka, tak se jdeme bavit o muzice. Šájo, ty jsi teda začala vlastně Abde a Demo. Demo. Deno. Deno, tou písničku jsme tady dneska hráli. Charlotte Hrnec, ty jo, my jedem teda jako. První hodině. No a prosím tě, ty jsi teda zpívala jakoby od malička, že jo, to. Kdy to vlastně nabralo jakoby největší obrátky podle tebe, ta muzika, nebo ty jsi asi věděla od mala, ne, co budeš dělat, nebo... Že prostě budeš chtít jako zpívat. Tak ta hudba prostě u mě měla obrovský jako hnací motor v tom, že prostě to byla věc, kterou dělám jako furt. Mm-hmm. I jako Luky mi řekne třeba přes den, Šájo, tuhle tu písničku, to už si zpíváš po 7, možná bys mohla to změnit. No prostě a svoje si zpíváš vždycky. Ale ne, i jako jiný. Že někdy ráno prostě vstaneš, něco slyšíš a jedeš celý den. A prostě jedu to, no. A je to taková prostě věc, která mě fakt jako dělá šťastnou. Takže to byla věc, že jsem věděla, že to chci dělat, ale měla jsem jako různý směry, kam jsem chtěla. Je maskérka a tady to. Fakt? I takovýhle, jo? Jasně. To je takový, co mě jako bavilo. No, za ty směry, no a jako nevím, kdy to vzal asi největší spát. Podle mě tím, že jako já nikdy neměla žádnou vlastně jakoby, jak se tomu říká, mainstreamovou protekci, tak ta cesta byla tak vlastně postupná, že mi přijde, že jsem nikdy necítila, že mám nějaký obrovský pík, že jako s pokorou přijímám každou tu věc, co se v tom mém životě děje, a snažím si jako zvědomovat, protože vím, že jeden den to může být takhle a druhý zase úplně jako jinak, takže vlastně my jsme opravdu začali, když jsme jezdili ty diskotéky, to byl úplně jiný svět, to se nedá teď třeba pokorně jako srovnat. To prostě jsme jezdili, to byl každý pátek, sobota, jsme jezdili dvojáky až trojáky. V každém klubu třeba prostě 800-900 lidí, úplný standard. Že opravdu lidi se chodili bavit, jako chodili prostě opravdu každý pátek, sobotu sdílet to, co dělali přes týden, a teď už taková doba prostě není. Myslíš, že se to může třeba covid, nebo kde se to jako změnilo? Taky samozřejmě sítě, protože o všech víš z těch sítí a nemáš potřebu si to pak s ním. Je teda ty kluby, nebo vůbec taková ta republika je poloprázdná, jako. To je pravda, no. Čeho ty si tu svoji tvorbu píšeš, nebo si necháváš psát, nebo obojí kombinaci, nebo třeba jenom muziku si necháváš dělat, nebo jak? Já jsem jako od malička si psala vždycky svoje texty. Fakt? Už jako třeba v 11, 12 jsem jako začala už psát svoje jako rapový texty. A třeba ale první vlastně moje CDčko Vdova, tak tam je to úplně celý autorský, a vlastně na druhý desce, na sextapeu, tím, že tam je vlastně 30 skladeb, je to rozdělený do dvou částí, jedna se jmenuje Soft, druhá Hard. Soft je vlastně na takový CDčko, který bylo pro lidi, kteří měli radši ten můj zpěv, takže jsou tam víc zpívaný písničky, který můžete dát do auta, i když s váma jede dítě třeba. A ten Hard byl takový zase opravdu ostřejší, kde jako už byly docela fakt jako ostrý songy. A tam třeba už jsem měla problém, když jsem to dokončovala, tak třeba 2, 3, 4 songy třeba jak tematicky třeba směrovat a tohle. A myslím si, že tohle je skvělý v tom právě to hudební vydavatelství, že tam máš víc interpretů,
A vlastně spoustu věcí jsme si třeba sedli jakoby a řešila jsem třeba s Refuem, což je jako klučina od nás, a mi řekl, hele, mohl bys udělat tady třeba věc jakoby trochu víc lásky plnou, a já říkám, nechci. A on mi prostě dá nějaký jakoby téma, jakoby mi napíše třeba nějaký noty a já si řeknu, jo, tohle je dobrý, ale ještě si to pak třeba přepisuju tak, aby to jakoby bylo můj vibe. Ale většinou i ten Erik vlastně Refue umí, mě má tak nacítěnou, že už i třeba to píše, takže fakt jakoby zná ty moje slovo, že fakt jako, jak mě zná jako člověka, tak umí napsat věci. Ale je to v podstatě opravdu tak, že většinu věcí si píšu sama a potom vlastně s pár věcma třeba na tom sextapu právě mi pomáhal i ten Refue, aby se to jako ucelilo a abych ten projekt dokončila, protože samozřejmě, když člověk má 30 věcí, tak už jako je docela vypsaný. Takže. A kde třeba jakoby čerpáš inspiraci? Jako je to vyloženě ze života? Já nejvíc píšu v autě. Já jsem skoro veškerý svoje texty napsala v autě, když jedeme z koncertů, když prostě jezdíme, pro mě je auto moje komfortní zóna a Luke mi pouští beaty a já do toho píšu prostě. A nejkratší napsaná věc? Nejvíc, jako za nejkratší dobu? Prostě jsi to měla, no. Hned, tyjo, to mám v poslední době všechno. Třeba teď jsem udělala 3 různý spolupráce s Loki, to jsem měla napsaný hned za 10 minut. Mně přijde, že když vlastně přijde fakt nějaká ta hudba, která mě hned chytne, jsem schopná to do 10 minut napsat. Třeba písnička teď poslední Wild One, co jsem teď vydávala, která je taková víc punk rocková, tak tu jsem taky měla třeba extrémně hned napsanou, protože jsem vycházela z toho, že jsem dělala svoji vlastní kolekci kabelek, které se jmenovaly Wild One, a chtěla jsem k tomu použít písničku starou od Iggyho Popa. A Wild One. A jelikož třeba licence na tyhle ty věci byla strašně drahá, tak jsem si řekla, jebat, dej mi beat, a za 10 minut jsem měla napsanou písničku Wild One. Wow, takže a počkej, a tak to teda vlastně podporuje tvoji novou kolekci kabelek. Taky, taky. No, k tomu my si dostaneme samozřejmě, protože co by si vlastně dělala, kdyby si nebyla Charlotte zpěvačka? Myslíš, že by si dělala třeba nějakou módní guru, stylistku, nebo jo? Myslím si, že určitě ta móda by tam měla velký zastoupení, ale já jsem obecně činorodej člověk, takže si myslím, že by se vždycky nějak uplatnila v čemkoliv. To rozhodně, no, ale ty jako k té modě se určitě ještě dneska musíme dostat, protože to je poměrně dost zásadní u tebe. Ty si v podstatě opravdu jako... O slovu jakoby se nám bude i zdát, no tak já to omezím, já se omlouvám. Je to moje nejhorší slovíčko, který si dávám jako pomocný, omlouvám se. To ti teďko Míru napsal na Instagramu, jo? Jo. Nevadí, nic se neděje. Máme všichni. He, jenom u toho, u té muziky ještě, stalo se ti třeba někdy, jako že jsi dostala nějakou nabídku, hele, když mi ho teďkon prostě pápneš, tak budeš tam a tam. Ne, nikdy ti nepřišla takováhle nabídka? Jakože, víš, jako takový, já, jako, docela, hele, něco za něco prostě? Já docela, podle mě, vysílám dost jasnou energii a myslím si, že když jsem byla mladší, tak jsem dostávala nějaký dickpiky a nějaký pozvánky na lodě od starších týpků, ale jakože jako velmi, velmi si myslím, že... Proč na lodě? Jako na pramici, nebo? Ne. Dozvol jenom tebe, ale jako tady našlapadlo. Jako velmi málo. Ale tak stalo se ti to třeba někdy, jako že třeba, nebo třeba možná jako ta filmová rola, že jako byla, hele, Šájo, když se mnou půjdeš do Vířivky, to tady pořeš. Ne, to se třeba stalo mně, já jsem dostala jako takovou nabídku, že si můžu zahrát někde ve filmu, ale že to budeme řešit do Vířivky, jo. Tak to vůbec, já jsem, myslím, že jsem fakt člověk, který tou svojí energií jasně dává najevo častokrát, co si ke mně ty lidi můžou dovolit, a vím, že tady by to asi neprošlo. Jasně. No, já jsem taky nikde nehrála potom, no, bohužel. Nicméně teda prosím tě pěkně, jakou písničku by si nám teda doporučila ty, jako teďkon v tuhletu chvíli, že bychom si dali teďkon do noční show z toho právě z té tvojí tvorby, která by se semka takhle třeba jako hodila? No tak asi si dáme sextape, ne? Jo, dáme si sextape, tak jo, tak jste připravený, jdu na to, pouštím to, jo, přátelé, tak tady to je. A to je něžná. To je něžná? Tak jo, jdeme na ní, těším se. Noční show na Radio Kiss. Tak přátelé, my jsme zpátky. Písnička Sex Tape právě samozřejmě dohrála. No, Šájo, taková jako hezká. Hezká. Klidná. Já jsem čekala, že to bude nějaký ve mně zezadu. Ono častokrát za tím nějakým zprostým slovem je trochu jako melancholie a trošku spíš jako vzdoru a řešení nějakého témata, který mě nějakým způsobem jako vadí, vysírá, mrzí nebo tak. Já malinko asi odskočím. No. Máme tady dotaz od Libora. Ano. Ano, pojďme. Jestli máš nějaký piercing. Ano. A doplním to. Ano. Jo, to asi určitě mít nebudeš. Hádám teďkon.
Libor má 4 na penisu. 4 na penisu, čteš správně, ano. Výborně, to jsme potřebovali vidět. A takže nemáš vůbec žádný piercing? Já mám jenom v pupíku. Jenom v pupíku. A prosím tě, tetování máš třeba i na nějakém intimním místě, nebo ne? Mám nad vagínou, ano. Fakt jo, ano. A co to má? Life is porno. Hele, a vytetovala jsi třeba někdy jméno Lukáše, někam? Ne, ale vytetovala jsem si jeho fotku. Paní Bleková. Jo, já to je hezký. Paní Bleková, pan no. Black a paní Bleková. Dobře, kde jsme to prostě skončili? My jsme se tam o něčem bavili, to bylo takový zajímavý. Tady si to řekla. Erotogenní zóna. Ano, erotogenní zóny, protože tam tady na Instagramu Sonia Edde, kde probíhá furt stále ještě živé vysílání, jste nám napsali, prosím vás pěkně, že tady je málo sexu a že se málo bavíme jako o sexu a tak kde má třeba... Chápu, ale to bylo v první řadě tvým chybným výběrem hosta. Pardon. Ne, to ne, tak jako nemůžeme to mít celou vždycky jako takhle. To je ne, právě zajímavý tím, že to je... To už jsou ty uchyláci, co se tady na to těší celý ano, týden. Ano, přesně tak. Po desítce. Sonia se na to těšila celý týden. Ne, tak já jsem tušila, že protože jako co Šáju vnímám, taky vnímám vedle Lukáše, že jo, takže jsem jako tušila, že to nebude nějak jako brutální, že nebude mít 10x přetočený tacháč, jo, ale tak jako že jako nemusí to být přece vždycky o tom jednom, ne, jako nebo co, to je právě to je na tom to krásný, že nikdy nevíš, co z této noční show jako vzejde nebo vznikne nebo co tam vlastně jakoby bude, jo? No, takže pojďme na ty erotogenní zóně. Kde je máš teda? Radku, kde máš ty? Kde mám já? Na zubech. No to ne, to je blbá. Ještě na umělej. V mém věku už je to akorát v restauraci. Fakt? No ne, člověče, jako, já si užívám svoje, no. Co? Prostě píše Zděnek, už asi po 15. No. Můžeš mu odpovědět, kde nás může vidět live? Ano, Sonia Edde na Instagram. Instagram. Já už jsem mu, jako, nevím, jestli jemu, nebo tady někomu jsem odpověděl už asi 7x. Dobře. Stejnýmu, a furt nic. Dobře, takže... tak to se svihnul erotogenním zónám, dobře. Není to po mně, nebo hostovi. Asi pravděpodobně teď poslouchá nějaká tvoje... Vůbec. Femme fatale, co? Mm-mm. Tak jí to nechceš prozradit, ať hledá holka, ať hledá, co jí to budeš ulehčovat, že? Ať si to najde. Ano, tak Šájo, prosím tě, tak nám to pověste. Kde jsi Ouška? Ouška? Ouška. Oh, yeah. Jak počkej, že třeba když někdo bolí za ucho, tak si uděláš? Ne, ale nemám takový jako... Jo, je takový příjemný. No, tak ouška jsou fajn, no, když teda někdo nestrká jazyk až do druhého ucha z toho jednoho, víš, jak to potom... No, a já teda, jakoby já ráda si nechám ňuchňat jako kozičky, no, to mám ráda. Jo, jo, si molí, ale to je teda dost dobré. Já znám, no, mám kámošku a ta se přes bradavku je schopná dosáhnout orgazmu. Wow. Což, jako jsem říkal, já třeba nemám prsa citlivý skoro vůbec. Zní, ale... A já jsem obecně jako horňák, víc než spodňák. Jo, fakt? Co seš ty víc? Ty bláho, ty... Tak. Mě vždycky fascinuje, jak vždycky říkají, jako, čeho si všimneš na ženský. No. Já koukám na oči. To je taková lež tohleto. Jo, 97%. Každý prdel. Není takový jako ty. Zadek. Jo. A tak máš... No ne, koukám. Ano, a máš rád takový ten... povadlej, povyslej prostě, jo, takový ne, ten, co... Ne, mám rád hezký zadek, ale to je samozřejmě blbá. V mých očích je hezký prostě. Jo, no? Jaký ale teda? Tak musíš říct, jestli máš rád velký zadek, malej zadek, kulatej, nebo placatej, to... nebo... Sonio, to je hrozně individuální tohleto. To není jako o typu zadku, ale o typu ženský. Jo. Co ten zadek nosí? Což zase tak, mi přijde, ano. Což mi přijde hezky velmi řečeno. To není jako, že takovej, ale ta ženská prostě. Že to, no ne, že to má fakt symbiozu, že to k ní jde. Já jsem si představila ty to ženský, jak prostě přijdou a mají místo obličeje prdel, víš? Vidíš? V téhle skupině jsi zatím sama, ale... No ne, ale prostě, ale rozumíš, jako tak ty, že jako ženská podle toho, kterou nosí prdel, že to je, tak mám rád nějaký typ zadku třeba. To není pravda. Ne. Je to pojedno, takže když je prostě povedlej, starej, vysušenej. Já teda v tomhle tom s tebou souhlasím, protože mě když někdo řekne jako typ, tak já mu taky neřeknu typ, prostě vidím chlapa, jde z něho nějaká energie a prostě to tak všechno do sebe prostě zapadá ano, za mě. A to je ono, všechno do sebe zapadá. No, ale Radek vypíchl zadek. Tak já chci vědět, jaký se mu líbí. No? No, Radku, pojď no, nám říct. No, ty by si měla trošku zubnout. No. Dobře, Radku, jak chceš? Myslím, že jsi v noční show naposledy. Prosím, tady takový Švýcarsko, trošku jsem tady. Žíš? To je neutrální, já ti to řeknu. Jo? Jo, děkuji. Děkuji, tlumočník, tady můj. Teď jsem přemýšlela, co tam je za zadky. Jako nebo co se tam jako děje jasný, zrovna. Nebylo že přemýšlí nad tím, ano. Co je ve Švýcarsku za prdele. No to ale fakt, že jo, ty jo.
Tak, pojďme se podívat ještě teda na tvůj Instagram, Šajo, ano. Ty jsi v podstatě i influencerka, takže jako, že lidi inspiruješ, motivuješ. Ovlivnila nějak ta popularita tvoje stoupající vlastně ten tvůj jako život a třeba možná i tu tvoji tvorbu? Určitě, chvilku jsem se držela víc zpátky, protože mi bylo líto, když na mě byly lidi moc zlí, ale teď si myslím, že se s tou deskou novou se vracím víc k tomu svému jádru a k tomu, že opravdu se snažím držet toho, co já vnímám, tak jakože je moje podstata a ne, co si myslejí lidi, že bych já měla dělat. Mm-hmm. Hele, a předtím si teda třeba jako dala na nějaký ty rady fanoušků, nebo když tam byla třeba nějaká konstruktivní kritika? Myslím si, že bych dala, ale byla jsem míň sprostá. Jo? Určitě jsem slevo, jako, nebo jako takhle, sprostá, jako... Řešila jsi, že ti nikdy nebudou hrát třeba v rádích, pokud ty verze nebudou vyklínovaný? To mě nehrajou nikdy, takže to je jedno. My jsme tě tady zahráli dneska rovnou dvakrát. Jako, jo. No ale jako obecně většinou ten rap, jako, tohleto jsem třeba jako happy, třeba tohleto mají úplně na Slovensku jako jinak vyřešený. Mm-hmm. Tam jak mají prostě zákon o tom jazyce, tak tam je to úplně jako jinak a tam prostě jedou rap jako mainstream a funguje to prostě v rámci televize všude a tady furt vidím, jak to má strašný jako rezervy. Mm-hmm. Jakože na Slovensku můžou teda mluvit prostě v televizi a v rádích, jo? Nebo, no ne, je pokud to, je to v rámci písničky? Je to tam braný jako umění. Normální žánr, který není nic nadstandardního a nedělá se z něho prdel. Uh-huh, uh-huh. Hele, a vůbec jako obecně o těch sociálních sítích, co si jako myslíš, nebo jak je vnímáš ty? Je to věc, která záleží na tom, jak to ten daný individuální člověk vnímá. Mm-hmm. Já to využívám jako inspiraci, využívám to jako věc, kde můžu lidem dávat nějakou motivaci, ať už v rámci hudby, ať už v rámci módy, ale myslím si, že to je zároveň takový velmi, velmi taky negativní, temný jakoby místo a že mladí lidi se v tom světě můžou dost jednoduše ztrácet za mě, proto si myslím, že já jako vlastně furt jako unikám k těm hodnotám toho života, jakože pro mě je nejvíc prostě jet na vodu s lidma, dát si busty večer, tak to furt jakoby se snažím jako udržet v té hlavě, že tohle je ten můj mindset, že jasně, jedeme tamhle nějakou akci, dám si fotku, beru to jakože si to dám na Instagram jako moje vzpomínka, ale že bych potřebovala na tom telefonu vlastně jakoby bejt a šérovat tam furt jako... To si nemyslím. A máš třeba někoho, kdo se tě po ty sítě stará, nebo fakt děláš všechno sama? Ne, dělám sama. Úplně všechno. Abych to nedokázala, aby to nebylo jako úplně skrzvý autentický. No, zeptám se tě za chviličku taky na to, co vlastně jako říkáš na dění na těch sociálních sítích, který je teď jako v poslední době, samozřejmě ještě LGBT komunita a tady tyhle ty všechny věci, které jsou teď jako děsně moderní a tak. Ale do té doby, prosím vás pěkně, můžete si napsat telefonní číslo 210-323-323, protože ho budete potřebovat. Bude tady další soutěž. Máme tady ještě jeden voucher v hodnotě 1000 korun a samozřejmě rádio. Máš pracáku Jardu, jo, a ten vlastně jakoby ještě popisuje jednu věc, na kterou chlapi podle mě hodně dají. Dobře, tak jdeme hodně se poslechnout ještě Jardu, jo? Že jo, viď, je to podle legín. Jaký máš legíny, tak se ti líbí ženská. Legíny, čoče, to je velká zbraň vaše. Jo, legíny a děti jsou nejupřímnější, prostě, víš co? Ne, legíny, to ne, ale to je velká zbraň jako to ženský. To jako neoblbneš, jako. Legíny. Jo, ne, máš, jako obecně. Máš rád zadky v legínách prostě. No ne, to jako když je to tam jako tak, jak to má být, tak jo. No nic, no tak přátelé, teď si dáme teda ještě jednou tady Araše a Boroboro a za chviličku jsme zase zpět tady v noční show na Kisu. Přátelé, my tady máme samozřejmě už připravené telefony, protože jste si nám dovolali na telefon číslo 210-323-323 do soutěže, která proběhne už za malý okamžik. Ale Ráďa teď tady začalo říkat něco ještě mimo éter, protože jsme se tady z našeho Instagramu dostali k nějakému dotazu, jaké bylo nejzajímavější místo, kde to Šája dělala. Jo? A teď jsme se bavili asi v letadle, takže ne, tam úplně ne, protože... Ještě máme někdo odškrtnul to v letadle, já ne. Taky ne. Já taky nemám. Taky ne. Ty jo? Ne. Nemáš, jo? Dobře. Počítá se ona, nie? Dlouhá chvíle, rozumím. Dlouhý let. Ne, jako... Jenže to jí bylo 14 a bylo to na Matějský, v tom na tom malém kolotoči. Ne, já jsem měl vždycky takový, jako... To vždycky zabiješ. Tradičňáky, jako je prostě jednou... Myslím si, že jsme teda podle mě jeli i od jako Lukášových rodičů. Doufám, že neposlouchám. Ne. Ale ne, jakože to nebylo takový, že bychom jako standardně řekli si, tak jedem někam a tam se to rozdáme, ale prostě po cestě domů od někač jsem řekla, tady zahni.
Jo, a byl krocen v troubě. Takže nějaký lesíček ne, nebo něco takového. To už tohle teď si byla boomer, no. Jo. Teď si zadala boomer. Počkej, že jako byl krocen v troubě je boomerovský. Jo? Jo. Počkejte, tak dobře, tak co jsi měla jako, neobvyklý? Neobvyklý mýš? Ano. Ježiši, to bych musela teda vzpomínat. Jedno. Nevím, tak třeba kašna a náměstí, nebo... tak jako, jsme se bavili tím, že vlastně tak jako těma zajímavýma místama, kde jako, a vždycky nás bavilo, třeba s jedním partnerem, nás bavilo takový to, že tam někdo může nebo něco, nebo že to musí být nenápadný, že to nesmí být vidět, takže prostě... Chápu, no, my řešíme vlastně, aby jsme se vůbec večer třeba najedli, no. Že my vlastně, když jako se stačíme najíst, tak to je pro nás vlastně jako úspěch. No to je nejhorší, to je podle mě zabiják jako sexu, že prostě se najíš, protože pak už nemáš chuť vůbec na nic. Tak takhle, takhle já to mám já. No já taky, já se najím a mě to stačí vlastně. A my pak vlastně přes celý den makáš, jo, a večer ještě říkáš, ty tady musíme kouknout na formuli, tady tohleto, tady tohleto. Jasně, jasně. A jste tam, no. Každopádně přátelé, pojďme k soutěži, prosím vás pěkně. Mám tady na jednom telefonu Marcelku, ahoj Marcelko, zdravím tě. Ahoj, ahoj. A na druhém telefonu máme... Hrotiče, ahoj, krásný večer. Dobrý večer. Tak ahoj. Prosím vás pěkně, vy jste si zavolali tady do soutěže, máme tady od našeho Charlotta. Od našeho Charlotta. Od našeho sponzora tady máme sexshop.cz. Tady máme voucher v hodnotě 1000 korun, samozřejmě pro vás, pro výherce. No a my teď od vás chceme slyšet, jo, a jaká je šája? No a my samozřejmě se musíme dostat taky k tomu, co já tady mám. Ono to strašně letí, jo, ten čas on to hrozně letí. A já už nestačím, já jsem tady pro vás připravila samozřejmě spoustu věcí. Jo, a teď to tady nestačím ani říct. Tak rozkol, tak vždycky. Otázka, odpověď, ano, otázka, odpověď. Dobře. Hele, takže já vždycky tady dávám takový malej testík, okay. Jak jste jako znalí jako sexu a v úchylkách ne. Především, jo? Ty jo, tak pozor, já jsem četla úchylu v deník knížku a tam jsou třeba 200 úchylek různých. Jenže to, co minule vytáhla, to jsme tady padali ze židlí, jako. Ale to už, protože to jsou fakt hrozně těžký, jako ano, slova. Ne, to je vždycky, jakoby ano. Typovačka, jo? To je prostě tak, jako co tě napadne, když to slyšíš, jo? Tak pojďme na to, prosím vás pěkně. Graofilie. Graeofilie. Na mě grey jako holy grail. Tak to bude člověk, který rád se otírá o ty, o kalichy. O kalichy? Jo, o prostě skleničky kalichy. Jo, fakt? Strká. Krásné, mám velice krásnou představu. Graeofilie. Stará házenkářka, která to dělá v ploutvích. Hele, ty jo, normálně, Radku. Není to cože? Charlotte, cože? Není to úplně stará házenkářka, ale je to vlastně muž, je to uchylka většinou muže, kterého vzrušuje stará žena. Počkej, no, tak to bylo blízko. Dobře, stará házenkářka. To bylo blízko. To byl velice blízko, takže zatím 1-0 teda pro Radka. Jdeme dál. Injektománie. Tak pozor, to je, vím, to je v pichy, to je určitě nějaká, ty vole, počkej! No. No prostě injektománie? Jo, no. Že bude, to prostě bude něco, jaký v pichy, něco s pichama prostě. Tak ono to nebo navá. Nebo ten út. No, to musíš, já ti nemůžu radit, je to test, je to testík. Ráďo, co bys řekl ty? Já budu cestou, co Charlotte, No. Že on prostě je to frajer, který si hraje na ježka, dokavať nemá 100 jehel na zádech, tak do toho nejde. No, že se chce nevím bodat vůbec, do sebe. Vůbec. Ne, že on chce do něčeho bodat. No, jako oba jste blízko. Je to sexuální potěšení, který přináší jedinci vstřikování kapalin do těla. Takže nejenom píchat, ale ty si něco jako vezmeš do té stříkačky a něco mu tam prostě dáš. Jako. Okay. No. Ne sobě, tomu partnerovi. Ano. Okay. Ano, tak nebo možná i k sobě, že jo, tak to máš vždycky tak ale jako, že... Ale je to něco jako Vpravovat do těla prostě, do těla. No. Ano. Tak to doufám, že někoho takového nepotkám někdy. No, tak to byl takový můj malý, jakoby... Ten, jo, testík na vás. A pak tady mám takový jako rychlotest, kde budete odpovídat vlastně ano, ne, nebo buď
buď A nebo B, jo. Dobře. Ale to až za maličko chviličku. My jsme se tady bavili ještě a možná bychom to měli dokončit o těch sociálních sítích, o LGBT komunitách, o vlastně několika pohlaví, že třeba 76 pohlaví dneska. Jaký ty na to máš názor? Tak tohle to je prosím chůze po velmi tenkém ledě, co jste teď otevřela. A za mě, já jsem velmi respektující člověk, který nikdy nepohlížel na někoho, jaký je, jakou má sociální, teda sexuální orientaci a i sociální. Ale obecně podle mě platí, že čím víc lidi podle mě mají možností a prostoru, tím víc dělají píčoviny. Asi jako za mě. Takže čím víc vlastně se podle mě tomu dal nějaký jako prostor a podporovalo se víc, tak vlastně víc podle mě lidí může zatočit do špatné uličky a je to takový jako rozhodně se spoustu věcma v dnešní době už jako nesouzním a ale zároveň prostě fakt to tak beru individuálně podle toho daného člověka, jak ho poznám, jak na mě působí, tak podle toho si dělám jako na něj obrázek a neřeším tyhle ty věci, ale zároveň spoustu věcí, které se jako ospravedlňují a hrotěj, jako a je tam nějaká prostě hyper jako korektnost a tyhle ty věci a tam už je to takový, že tam už to vůbec nemá nic společného s nějakýma mýma jako hodnotama nebo jako věcma, který jako... A myslíš, že ta mladá generace k tomu jako hodně teďko jako směřuje? Protože třeba v Americe už... Je to tak, v některých těch zemích platí zákon, že když vlastně to dítě a je mu třeba 3-5 let, se rozhodne, že prostě je holčička, ale chce být chlapeček a ty rodiče mu to nedovolí, tak oni ho můžou odebrat, předělat ho a pak ho vrátit těm rodičům zpátky. Tak to je věc, která už je za mě jako... Hard. Pro mě tak určitě jako taky myslím si, že hlavně v tomhletom věku to dítě prostě vůbec nemůže mít jasno v tom, co chce. A právě teď se stal případ, kdy vlastně takovýhle dítě se nechá předělat, pak vlastně zjistí, že to tak není ano. A tak dále. Jak a tak říkám, to přesně bylo. A zažilovalo ty doktory? Spoustu věcí, které tady nějakým způsobem fungovaly strašně dlouho, tady fungovaly z nějakého důvodu. A možná byste se mohli zeptat mého manžela, ten na to má velmi jasný názor. Asi vím, jaký. Asi, ano, možná bychom se úplně ptát neměli a měli bychom zůstat korektní tady. Právě. No tak za maličkou chviličku už poslední testík, no a pak konec. Uteklo to jako voda. Finito. Tak zůstaňte s námi, za chvíli jsme zpět. Přátelé, je to tady poslední vstup před námi. Máme zhruba minutku na to, abychom se s vámi rozloučili. Abychom samozřejmě ještě, ono to trošku jako uteklo, já to říkám. A za chvíli tady už samozřejmě noční moderátora, taky jukeboxy, že jo, protože se budete moc nechat hrát písničky. Jaké budete chtít, ale to až za maličkou chviličku. Ještě musíme dát testík, než se rozloučíme, ale nebojte se, ten je velice rychlý. Tak jste připravený, přátelé moji. Pojďme na to. Tak jo, jdeme na to, prosím vás pěkně. Vždycky krátká odpověď, to, co vás první jako opravdu jako cinkne do hlavy, to řekněte, jo? Dobře. Tak jdeme na to. Vždycky začíná Šája první, protože je ženská rádio, jo? Jasný. Tak jdeme na to. Plešatý nebo dlouhovlasý? Plešatý. Hadko, dělej. Jako váš. Já. Tak dobře, no, tak dlouhovlasí, promiň. Asi to nikdo nečekal, to jo. Dobře. Kostel nebo náměstí? Náměstí. Kostel. Správně, Šájo. Pomalu nebo rychle? Pomalu. Já taky pomalu, rychle. No, tak to je jasný, to jsi úplný lenochod. Tak, spocený nebo ne? Ne. Tak jako co, někomu voní jako to spocený? Sájo, ty? No, voňavý. No, voňavý. Dobře, tak jo. Chleba nebo rohlík? Chleba. Rohlík. Raději ze předu nebo ze zadu? To záleží, na co ze koukáš, strany. Ty jo. Ze strany? Ze zadu. Dobře, Radku. Prst nebo jazyk? Jazyk. Jazyk. To jste se zhodli. Panák nebo joint? Ty jo, v mém věku už panák. Tak tam já to obvěřím. Panák! Dobře. Svíčky nebo death metal? Svíčky. No ty death metal, to na to mi úplně vidím. Já neříkám na co, no, ale vzpomněl jsem si na dvě tři skladby, které nejsou úplně blbý. No a podprsenka nebo bez? Bez. Bez. Celý život. Jo. Nenosím podprsenky vůbec. Kecáš. Já teda teďko jednu mám. A máš svoje prsa? Ano.
A nevytahávají si ti trošku. Právě, že naopak, to je ten fail, co si myslíte, a to tak není. Tím, že nenosíš podprdu, tak chodíš a posiluješ ty kozy. Jo. Tím, že máš podprsence, tak ti tam jenom, taky tam si tam položíš a ty prsa nefungují. Fakt? Jasně, že jo. To tak já si ze mě srandu, tak já celý život to dělám jinak. No, ale Soňo, ty to už to nedělej, jinak ti to zlomí sténa. Jo, tak proto, tak to je pro mě obrovský aha moment, že jo, za to já ti moc děkuju, protože Klotilda a Matilda, to jsou vlastně, že jo, spousta prostě pořadů byla založená právě na Klotildě a Matildě, takže to jsem jako nevěděla, že vlastně takhle já je mám posilovat, takže teď si mám prostě sundat podprsenku a skákat celou cestu až do hlavy, jako chápu to správně, prostě tě co nejvíc posílím, ale běda, ne, jestli do příští noční jako, show je budu ne, mít počkej, u kolem. Ne, fakt jako, jenom tohle to je opravdu suska, protože hodně lidí se mě na to ptá, fakt často, jak kdykoliv přidám fotku v plavkách, tak mě píšu, že jsem si nechal udělat kozy a tohle, a jako čím to je, já říkám, že prostě fakt celý život jsem nikdy nedostala podprsenku, vždycky jenom nějaký focení, jakože, ale jinak prostě v běžném životě vůbec tu podprdu jako nenosím. Bože, to jsem tě nemohla potkat při 20 lety. Tohleto? To... Je to normální? Rádo? Ty to doženeš, Rádio? Ještě, ty to doženeš. Já teď celou noc budu skákat s těma kozama, rozumíš? Mlátit s tím od ramena zpátky. A já ti říkám, choď po rukách, ono se to vrátí. Jo, takhle, výborně. Takže půjdu do Jihlavy pěšky a budu skákat, ale po rukách. OK. Šájo, moc děkujeme, díky za to, že jsi přišla, že jsi přijala tohleto pozvání, byla jsi skvělá, úžasná. Děkujeme za tvoji otevřenost, za tvoje nový songy, co jsi nám tady přivedla, protože samozřejmě tady kysáci úplně... Já teda se omlouvám, nevím, jestli to padlo, kdy to album nějaký? Myslím si, že by tak květen. Padlo to jenom na Instagramu, tady do Aha. Eteru jsme to neříkali. Takže v květnu se budete moc těšit. A kde tě teďkon třeba budou moc lidi vidět, nebo... Hele, já v rámci teď koncertů, jediný, co máme, tak 9.12. Sokolov, tak to je jediný koncert do konce roku můj, kde můžou slyšet jakoby moje věci, a jinak já teď vlastně konec celého roku i začátek nového roku jedu jenom muzikál, ve kterém hraju Okno mé lásky, divadlo Broadway, doražte se podívat, je to pecka, takže to jedu teď vlastně jenom ten muzikálek a potom vlastně pojedeme tour až s novou deskou. No tak budeme se moc těšit, děkujeme za pozvání a zase třeba někdy naslyšenou a naviděnou. Děkujeme, že jsi přišla. Taky děkuju moc, ahoj. Krásný večer.